odčerpávání vody nasazeno 5 jednotek profesionálních hasičů a dalších 20 jednotek hasičů dobrovolných. Právě tato oblast je totiž v Ostravě nejvíce ohrožena další povodňovou vlnou. Ostravská městská čtvrť Nová Ves je stále částečně zatopena a většina tamních obyvatel se už tak 13. den nedostala do svých zatopených domů. Ale aspoň kdybychom se tam mohli dostat a zebrat si své věci. My se tam ani nemůžeme dostat, protože není tu dostatek člunu, který mi tam udělá. To jsou plásky a rozbité. Do této oblasti bylo tedy nasazeno 40 plovoucích čerpadel o výkonu 100 000 litrů za minutu. Máme nasazeno enormní množství čerpací techniky, v podstatě všechno je staženo na Novou Ves a přijíždějí ještě další technika, přijíždí armádní, 8 čerpadel dalších, které by měly zase trochu pomoci, ale pořád je to obrovské množství vody. Spolupracujeme s francouzskými specialisty, hledáme řešení, připravujeme nějaké umístění velkého čerpadla, ale s tím jsou enormní potíže, protože je to v absolutně nestandardních podmínkách, je to prozatím nedořešeno. Většina z 650 obyvatel Nové Vsi je nyní ubytována na ostravských vysokoškolských kolejích a jejich domy jsou natolik promáčené, že další voda by je úplně zdemolovala. Z důvodu intenzivních prací v Nové Vsi je stále omezen provoz na Mariánsko-Horské ulici. V době od 19 do 22 hodin dnes večer bude tato komunikace zcela uzavřena. Z důvodu rekonstrukce tramvajové trati na ulici 28. října je komplikovaná dopravní situace také na této přístupové cestě do centra města. Dopravní podnik proto žádá řidiče, aby v obou případech respektovali dopravní značení nebo raději zvolili jinou trasu. Množství ropných látek, které unikly z areálu ostravské firmy Ostramo-Vlček při záplavách, je mnohem vyšší, než se předpokládalo. Odčerpáno totiž bylo už více než 1000 tun chemických směsí. Celý případ nyní vyšetřuje pracovní skupina České inspekce životního prostředí, která zkoumá, zda k této havárii muselo dojít a jestli vedení společnosti Ostramo nasadilo dostatečné množství pracovníků na zabránění úniku těchto látek. Když tam přijeli naši hasiči, tak se tam účastnilo 5 pracovníků, bylo tam asi 5 pracovníků z firmy Ostramo, kteří měli lopatu, pučenou a gumáky. V současné době je situace v Ostramu stabilizovaná, ale v případě, že další vydatné srážky způsobí zvýšení hladin řek až o 1 metr, mohlo by podle majitele Ostrama Vítězslava Vlčka k podobné havárii dojít znova. Podle zákona samozřejmě za závod je zodpovědný majitel, který musí být připraven na takováto řešení. Také na naší televizi se v současné době obracejí různé firmy, společnosti a organizace s žádostí o zveřejnění výzvy poskytnutí humanitární pomoci. Já zastupuji firmu East Trading Company, která je výhradním dovozcem v České republice elektrospotřebičů pod značkou Ardo. Jelikož situaci, která je na Moravě, sledujeme velice zblízka, rozhodli jsme se, že ze svého skladu uvolníme elektrospotřebiče, mikrovlnné trouby, ledničky a pračky v hodnotě cirka asi 3 milionů korun. Spotřebiče firma poskytuje zcela zdarma. Tato pomoc je určena především rodinám s dětmi i starším lidem, kteří v důsledku záplav přišli o střechu nad hlavou nebo o vybavení bytu. Pravděpodobně nejvýhodnější by bylo, aby se na nás začaly obracet jednotlivé obecní úřady v průběhu doby, která bude nezbytně nutná na vyřešení této situace. Obecní úřady se mohou se svými konkrétními požadavky pro své občany telefonicky obracet na sekretariátu Arda na čísle 069 63 06 005, a to každý všední den od 7 hodin do 15:30. Televize Sever vás bude ve svém zpravodajství pochopitelně informovat o průběhu celé humanitární akce. A to už je dnes od nás všechno. Máme za sebou další